Je tady další díl naší kuchařský talk show Master Chat. Všichni jsou na svých místech, naši skvělý rad se připravený a já tady u nás v kuchyni v restauraci Jam & Co. vítám snowboard krosařku a taky olympijskou vítězku Evu Samkovou. Ahoj. Ahoj. No a další náš host, tak to je freestyle lyžař Dan Hanka. Čau, čau. Dobrý den. Co budeme dneska vařit? Budeme dělat nějaký potvory? Budou krevety, budou s karamelizovaným ananasem, s tekilou a bude ještě pico de gallo. Co tak jako pojídáte vlastně nejradši? Já podle mě s ním nejvíc vajíček asi, protože jim na snídaní jenom vajíčka vlastně. A co nejradši, tak všechno, co je dobrý asi. Nemáš nějak vyhraněný? Ne, za stolik ne, ale myslím si, že tu Asii, Thajsko, to docela jako jim. Co ty, Dan? Já jsem na tom dost podobně. S vajíčkama. A jako jinak mám rád sushi a ramen docela dost. Vy máte profese, které se docela jako nutně potkávají na všech možných ledovcích, ne? A na horách. Už jsem se říznul, to bylo strašně rýlý. Lyžař versus snowboardista, tak je tam trošku taková rivalita. Tak jako cítíte to i vy na té profi úrovni? Já mám pocit, že ta rivalita je možná právě jako na tom basic levelu, že my už vlastně jsme kámoši i s alpáčema se potkáváme občas, jako jak je Ondra Banka, nebo když Ondra ještě jezdila všichni jako takhle kluci holky. Mě naopak jako docela baví jako vegetit se snowboardistama nebo s nima jezdit, zase to je jako nějaká inspirace jiná prostě, nebo jako je to něco jiného, takže si můžeme jako navzájem předat nějaký, nevím, nápady nebo tak. Jasně. A tak všichni máme rádi pivo, takže si myslím, že to je dost pohodě. Jak moc jste zkoušeli pro každého z vás ten druhý nástroj? To znamená, Dane, jak ty jsi jako dobrý jezdec na prkně a co ty a lyže? No, já jsem začínala na lyžích jako na klasických vlastně, když jsem byla malá, pak jsem přišla na snowboard a mám doma i frýsky lyže a jednou jsem skákala normálně na mísečkách, na obřím skoku. Jsme se s Kristýnou Kapounou připravovali prostě na druhý den na závody. A pak nám z toho malého skoku udělali zábradlí a museli jsme je ten velký skok a hrozně jsme se báli. Takže jako trochu jsem skákala, ta moje kámoška Kristýna, ta pak skákala úplně jako, že jezdila svěťáky, ale já jen tak jako ze srandy vlastně. Hele, já jsem na snowboardu stál asi tak dvakrát v životě a zjistil jsem, že jednodušší pro mě je, když už jsem na překážce, na nějakém jako railu nebo bedínce nebo trubce, tak to je v pohodě, ale dojet tam, už jaký questionable, takže jako jasně. Většinou jsem se prostě musel někde postavit předtím, nasměrovat se zhruba, jak to bude, abych nemusel si přibrzdovat a tak, a pak jasně. Na překážce už jsem byl dobrý. Jak se zbavuješ čupek? Já si to vlastně se zbavím té šlupky okolo, nesmíš zase moc, aby tam něco zbylo. A pak takhle přes vlastně křížem, se, oni jsou vlastně v jedné rovině, vždycky, když to vidíš. To jsou ty, jak prodávají v každém vietnamském obchodu ty obdelníčky, víš? Tak to pak z toho takhle vznikne. Vizuálně uspokojivé. Ono je to i jakoby, že tam toho víc bude. Je pravda, že ten ananas má jako nějaký kyseliny, který ulehčují jako pak trávení, když nějaká žranice takováhle masová, tak... Určitě, jako třeba přesně, třeba v Jižní Americe to dávají jakoby desert mezi chodama nebo po masu, protože ono opravdu to pomáhá. Vlastně rozkládá vlákno v mase, takže se vůbec nedoporučuje ananasovou šťávu nalejvat jakoby třeba k masu, protože se to úplně rozpadne na grilu. Když jsi zmínil dobrý trávení, tak to jsi mi docela jako nahrál, protože náš partner, společnost Canacarta, vyrábí doplňky stravy, ať už je to CBD nebo CBG. CBD to jsou spíš na večer relaxanty, sportovcům to dost pomáhá při regeneraci svalů. A CBG, tak to je zase na denní bázi, my tady máme olejček na rakitníkovém základu a ten pomáhá právě pro trávení, zvyšuje chuť, je to antioxidant. Takže klidně se nestyďte, nabídněte si. To si dáme, ne? Premiéru. Na to, na regeneraci jako sportovci, že jo? Vůbec se to nebojte. Já se dám asi do jídla pak. Jak vlastně vypadá léto zimního sportovce? No moje léto vypadá tak, že já skončím sezónu, mám měsíc volno a po měsíci začínám zase trénovat na tu novou. Takže to je tak ke konci dubna vlastně. Šestkrát týdně trénuju, někdy dvakrát denně, od pondělí do soboty, posilovna, vytrvalost, nějaká gymnastika, trochu atletika, nějaká zase dynamická část. A do toho zapoju nějaký svý koníčky, jako že chodím na koně a tak. Fakt, jo. A já vlastně, když mi skončí zimní sezóna, tak samozřejmě se snažím i lyžovat přes léto nějak, když je možnost, když to jde.
ale já ještě jezdím už odmala na bruslích, takže už jezdím asi 20 let. Takže vlastně já jenom přesedlám a mám vlastně to samý skoro akorát na bruslích. Jasně. Takže většinou jako jezdím, natáčím jako si nějaký videa svoje. Vlastně minulý rok jsem tady strávil docela dost času, takže jsme jezdili tady po Praze na streetech. A tomu bych chtěl jako pokračovat a asi tomu dát jako nějakou formu. Plus jezdím rád ve svém Wildcatu, to mě hodně baví. A hraju na kytaru. Okay. A co je takový tvůj nejlepší skok nebo trik, na který jsi pyšnej? Ty triky, které jsou jako považovány za nejlepší, co se jezdí třeba právě na těch svěťácích a tak, tak já nedělám, protože za prý dělá spoustu lidí a já se spíš snažím jako vymýšlet nějakou jakoby jinou cestu toho lyžování a dělat jakoby něco originálního, protože mě v tom přijde ta krása jako toho lyžování. Takže teď bych mohl říct ten nejlepší trik, na který jsem jako nejvíc vlastně hrdej, tak to je vlastně Cork 180, okay. Což ve výsledku je jenom vlastně půl otočky, ale vlastně mám lyže někde na úrovni hlavy až nad hlavou a vlastně čím menší rotace, tak je těžší tam to vyosení, což je ten Cork. Cork 180 nedává vůbec smysl, protože to popírá jako zákony všechny jako fyziky. A teďka právě při tom natáčení Perfection, tak na Big Airu se mi to jako povedlo tam dělat, jakože fakt jsem ani nečekal, že to jako bude takhle vypadat a z toho jsem jako fakt nadšený. Okay. Kuba už má všechno hotovo, nakrájeno. Můžeme jí grilovat. Můžeme jí grilovat, OK. Tady to začalo krásně vonět, díky čerstvě grilovaným krevetám, ale taky ananasu. Vypadá to skvěle, co myslíte? Souhlasím. Yes. Máš někdy odvahu nebo čas vůbec, prostor, jakože jedeš tak suverénně, že dáš nějaký grab, dáš prostě nějaký trik? No, ono jako asi vlastně jen tak, jako já jezdím takhle pro radost, když máme jako volný ježdění, ale v té trati na to nejsem zvyklá a akorát by mě to jako mohlo zbytečně rozhodit, no. Ale jako Lindsay, Jacobilis, jak já jsem vlastně viděl pro... právě, teď jsem chtěl říct, že jsem zaregistroval někoho, kdo byl jako hodně vepředu, hodil si tam nějaký grab a pak se rozsekal nebo rozsekala a všichni předjeli, nebo ho. To byla Lindsay Jacobilis v Turíně, to byla první olympiáda, kde byl snowboard cross a ona to udělala ale na předposledním skoku, jela asi o kilometr před ostatníma. Jasně. A spadla na tom předposledním, takže musela ještě vyskákat na poslední skok a předjela ji jedna holka, takže má možná stříbro, asi dojela jako druhá, ale jo. Říkali, že marketingově to bylo mnohem jako víc použitelný, jasně. Prostě zpětně, že prostě vlastně vydělala na reklamách víc peněz, než kdyby vyhrála. Kuba nám zatím nadal tuhle krásu. My tradičně několik porcí posíláme tentokrát do Tomajrovy nemocnice, doktorům a sestřičkám. Dobrý den, přeju dobrou chuť. Ať chutná, díky, na skle. Vůbec se toho nebojte, dobrou chuť přeju. Ty krávo, mňam. To je dobrý. Tyhle upřímný reakce jsou nejlepší. Já proto vařím asi možná. Ta salsička, že? Já cením, že teď tady máme dva závodníky, protože nás čeká závod, a to v krajní cibule. Nevím, jak moc tam chce zběhlý, jak to ovládáte. Jako doma krajím cibuly, ale ne na rychlost, takže tak. Takže do premiéra. Já zase naopak nekrajím, a když, tak na čas. Zajím. Jste ready? Jsem nervózní. Tak 3, 2, 1, start. Jsem nebyl lidi strašně tlemit teďka. Je. Yeah. Už no, krájíš, no tak to jsem pohledný. Já přitom, jak jsi král ty rečet, tak ti to tak šlo. Hele, počkej, já mám silný ten silný zakončení. Tyhle, teď si už nepamatuji, jestli to říš, že to je takhle. Zazblbě, že jo? To dáš. Že jo? Ne! Jo, tak proto to bylo. Stejně to bude zase všechno na zemi. Tady to vypadá na velmi dobrý čas. Už to máš? Ne! Mám to no, dokrájet? Musíš. No jasně. Co dobrý je tady. No tak to já jsem úplně to nevychytal moc. Jo, ale jsi šikulka.
Takže Eva Samková, to tady pomíchalo. To je hodně dobrý, hodně dobrý. A ty máš 1,11,90. To je krásný. Se dostali do finále našeho dnešního dílu. Doufám, že jste pohodlně usazený a čeká vás poslední série 5 otázek, kterou u nás vlastně dostávají všichni stejný. Zajímá mě největší hnus fialovej, který jste kdy snědli. V tu dobu mi to chutnalo, ale dělala jsem si jako klasicky ajdam 30 s kečupem dohromady, že jsem si nastrouhala ten ajdam, dala jsem si do toho kečup a jedla jsem jenom takovouhle kašičku jako. Ale to jsem byla fakt malá na A přijde mi to teď dost fakt hrusný. Okay. Já mám jako jídlo ze školní jídelny, ze základky, ale jako řeci. Naopak to nejlepší, co vám chutná, co nikdy neodmítnete. Frešovka, no. Když je to svěží nějaký, tak to mě hrozně baví. Musí to být svěží. Pivo. Chápu. Kdybyste chtěli udělat na někoho dojem, tak co byste uvařili? Asi, já jsem dělala nějaký steak jednou, když jsem nějak to. A jednou, když jsem potřebovala udělat dojem, tak jsem udělala svíčkovou, teda i s domácím knedlíkem. To je odvážný. Asi bych něco ugriloval. Asi jako nějaký maso s pivem, aby byly expectations trošku níž pak. A ty jsi byl spokojený? Jo, přesně tak. Kdybyste se vy sami měli přirovnat k nějakému jídlu, tak co by to bylo? K nějaký sladkůstce. Ale jenom proto, polárkovej je to, dort. Přesně, něco úplně jako třeba k tomuhle dortu, prostě obří takový dort, nevím proč. Možná k super těstovinám, protože jsou al dente. Nejzásadnější album nebo nejoblíbenější interpret, který ho máte? Album je Ride the Lightning a interpretů je hodně, tak The Doors, Sabbath a Motorhead. Pro mě vždycky byla zásadní jako z pohledu, že jsem to poslouchala od rodičů, Zuzana Navarová a vlastně Neres a jako tadle partička, ale poslední dobou, co, na čem jsem si hodně ujížděla, bylo o ty AR Eskalace doby. Jasně. Já moc díky za odpovědi, díky za vaši návštěvu. Já jsem si to s vámi neskutečně užil. Mějte se krásně. Děkujeme za nakrmení. Díky. Našimi dnešními hosty byly jednak Eva Samková a taky Dan Hanka. No a díky, že jste sledovali tenhle díl Masterchatu a těšte se na další. Čau, čau.